tak dívám. Je to celkem zlé s takovýmhle přístupem vás vytlák dostane. Jo, na něj vydrá, řekni no. Tak samozřejmě, o to jsem taky tady. Aby se z nás nestal salát. Klidu všechno zvládneme, vždyť jsem přeci pan profesor, je vrchol evoluce, pan profesor. A školní revoluce, pan profesor. Učení o názvání, pan profesor. Smaže z nás děti malí. Dnes nepochválím asi rybu. Písemce má velkou chybu. Ona slíbí vám, že se zlepší. A kdyby tolik nekecala, na stvrzení tíchne hevčí. Tak dobře, ale příště referátek. Pan profesor, je vrchol evoluce, pan profesor. A školní revoluce, pan profesor. Učení o nás válí, pan profesor. Smaže z nás dítě mladí, pan profesor. Je na nás zastavený, pan profesor. To tady v lese změní, pan profesor. S námi to prostě umí, pan profesor. Vytláku choupy slumí. Pan profesor, učení o nás válí, pan.